Ahoj u dalších komiksových bublin, já jsem Lenny a dneska přijedou Indiáni, ale nebude to rudý bratr Winnetou s Oldou Shatterhandem, ale Dashiell zlý kůň a celkově parta z Prehrinní růže, protože jsou tady už pátý skalpy od machra Jasona Aarona. Jo, skalpy jsou právě teď v půlce a Aaron skutečně jede a ta série je strašně boží a běžte si to koupit. Tady by ta recenze klidně mohla skončit, ale asi bych vám měl vysvětlit, proč si myslím, že to je boží. Byť teda budu zase opakovat spoustu věcí, které jsem opakoval už u minulých recenzích Kalpů, protože tu série recenzuju od prvního dílu. Je to drsná kriminálka z prostředí indiánské rezervace, což říkám vždycky. Je agent FBI v utajení, který tam přišel vyšetřovat vraždy, které se tam staly koncem 70. let. A FBI si myslí, že to všechno způsobil náčelník Ruda Avrana, který tam teďka takový jako boss podsvětí. To je jedno, to je prostě celkově setting, který nasadil Aaron v první knížce a který je tady s námi pořád. A jak je Aaronovi u skalpu dobrým zvykem, tak nejde ani tak o příběh, ale hlavně o postavy. Protože ve skalpech to jsou hlavně postavy, co táhne ten děj. Jsou to postavy, které jsou neskutečně dobře napsané a zajímavé, ať už to jsou kladní nebo záporní hrdinové, byť ty kladní tady vlastně skoro žádní nejsou. Jsou to postavy, vlastně, o kterých se pomalinku dozvídáme každou knížkou něco víc, odkrýváme tajemství z jejich minulosti a díky tomu celá ta zápletka, která je napojená na tu minulost a na ty vraždy, tak stále víc bobtná a houstné a čtenář si vlastně stále jako mění třeba svoje sympatie, že postava, která mu na začátku přišla jako hrozný parchant, je mu rázem sympatická, protože už víme, proč to všechno dělal a zase se dozvíme něco jiného. Což mě strašně baví, jak se tady Aaron jako s čtenářem hraje a jak spousta věcí není, jak se zdá. Což je ostatně případem i pátý knížky úplně sám, kde nám jako se zase odhalíme některý flashbacky. Vlastně většina toho, co se tady děje, je flashbacková. Jak Dashiell, tak Rudá Vrána, což byly takový hlavní hrdinové, tady ustupují do pozadí. Rudá Vrána tady není skoro vůbec. Z Dashiella se stává vyloženě troska, který jede na hráku a tak jako se plouží. Jeden sešit je třeba kompletně věnovaný agentu Nicovi, což byla doteď úplně plochá postava, který seděl někde za vysílačkou a buzeroval Dashiella a celý to tam jako řídil a působil jako arrogantní blbec. Teď rázem zjišťujeme, proč tam je, proč mu na vyřešení toho případu záleží, jaký jsou jeho motivace a jaký jsou jeho cíle. Jo, bomba. Z nezajímavé postavičky rázem už je někdo, kdo má svůj charakter díky 20 stránkám. Stejně tak větší prostor dostává ten Mystic, ten, který chytá, a nebo třeba Diesel, kde zase zjišťujeme něco z jeho minulosti a proč se chová tak, jak chová. Dojde tady i na velkou akci, kdy se jedna skupinka pokusí vykrást kasino, ale paradoxně jako to tady vůbec není vrchol té knížky. Vrcholem jsou právě ty postavy a to, že odhalujeme ty jejich slupky nebo dostáváme se skrz tu tvrdou pózu do jejich nitra, zjišťujeme, co jsou zač. A to je na skalpech strašně unikátní, strašně mě to baví a je to pro mě je to vlastně nejlepší série, co tady v současné této době na českém trhu vychází. Že pokud nečtete skalpy, běžte do nich. Guerova kresba tradičně super, jak říkám vždycky, záměrně jako je, tak jako kreslí všechno hnusně a temně, což k tomu prostředí té rezervace zkrachovalců sedí. Máme tady i dva hostující kreslíře. Velmi příjemně mě překvapil David Furno, který se tak jako drží při zemi a snaží se jako nevybočovat z toho Guerova stylu, ale přece jenom jako má ty postavy kreslený mnohem detailněji a víc si s tím vyhrává. A vůbec by mě nevadilo, kdyby třeba on toho kreslil víc, protože ten jeho styl se mi líbil hodně. Druhým je pak Francesco Francavilla, což mě dost překvapilo, to je v současnosti docela známý kreslíř, který má asi říct takový svůj unikátní styl. Tady je to něco jako úplně jiného, než jsem od něj zvyklý. Je to blíž tomu Furnovi, taky jako detailněji vykreslený postavy, ale v obličejích měl takový jako jednodušší linky a úplně se mě ta jeho kresba nezískala. A co jediné, co bych vlastně pátým skalpům trošku vytknul, je závěrečný sešin, kde dochází k velkolepé akci a tam jsem se na posledních stránkách trošku ztrácel. Otázka, jestli za to může Aaron svým scénářem nebo Guerra. Chvíle mi to tam byly, ty panely trošku nepřehledný, ale to je drobná výtka. Ze skalpu jsem prostě nadšenej, 5 hvězdiček z 5, kupte si to, komiksu zdar.